Adame, dalším kritériem, který jsme si stanovili pro výběr informačního systému, je vendor lock, což je nějaký zaháčkování se u dodavatele nebo vytvoření nějaký závislosti na dodavateli. Pro mě osobně je vendor lock bohužel všechno, co si neudělám sám, nebo všechno, nad čím jako nemám nějakou plnou kontrolu. Jak vendor lock vnímáš ty? Tohle je poměrně jako široké téma. Já ho asi budu se snažit co nejvíce zjednodušit, protože když mám zase nějakou edukaci o tom, jaký mají dneska vlastně firmy možnost, na jakých platformách dneska můžou vytvářet informační systém, nebo jaké jsou ty cesty, tak já vlastně vnímám dneska tři cesty. Jedna je, když potřebuju řešit nějaký biznisový nebo obchodní proces, tak hledají připravený krabicový produkty. Když nenajdou vhodný krabicový produkt, tak mají možnost jít cestou vývoje na zelené louce. Tohle to já osobně vnímám v dnešním úhlu pohledu jako ten vlastně největší vendor lock, protože tam jsou vlastně dva vendor locky. Jeden je ten technologický, protože když už si vyberu tu IT firmu, která mi ten informační systém bude dělat, tak ta technologie je pro mě sama o sobě vendor lock a musím mít jistotu, že ta technologie tady bude za pár let. A druhý vendor lock je ten dodavatel informačního systému. Dnes a denně vidím firmy, které mají napsaný informační systém na míru a v podstatě v něm nemůžou cokoliv udělat, cokoliv změnit. Na všechno musí objednávat toho dodavatele. Takže to za mě je jakoby největší vendor lock, který dneska je. No a ta třetí cesta, kudy ty firmy můžou jít, je tou cestou no-code, low-code platformem. A tam já ten vendor lock dávám do uvozovek, protože tam už nepotřebujete nutně ty lidi, tu dodavatelskou firmu, ale rozhodně je tam ten vendor lock z hlediska té platformy, takže je určitě vhodné si vybrat vhodnou platformu. A my v rámci tady toho seriálu se budeme bavit ještě o jedné klíčové vlastnosti pro technologie, které za mě ten vendor lock trochu změkčují, a to je vlastně možnost exportovat ty data z toho systému. Takže tohle je vlastně můj pohled na vendor lock problematiku v rámci výběru nového informačního systému. Super, díky za tvůj pohled.